Kámo, tohle nebyl nás takhle vyfotil. Neuvěřím, kámo. Ale uvěří. On vás totiž radši rovnou natočí. Ale ten nikdo, ten tomu neuvěří, chápeš? No. Sí. Yeah. Okay. Okay. Máme být v klidu, máme být v pohodě. Hele, v jestli klidu. má nějaký jídlo nebo to je... Buď v klidu. Zaplatíme. Můžu se bránu? Hele, místní speciality, Lidi s vole, těma víš co? sekerama nečekají na vás. Hele, ať tady má chyně zeleninu Parta nebo něco. světovaných Mám ti to tam držet. světovaných dementů, ty vole. Dobrý. Který to ještě natáčí. Kolik? Žubádi ore. Jo, se solej a čau. 30 minut, OK. Jo, tak jdu a jít una. A jít pojď. Una do Čína. On tam chce mít jednu ženskou, říkal. Ženskou? Dejte mu tam jednu ženskou. Já si... Pardon. Sedni si. Sedni si. Ježíš. Třeba chtěl jenom umělý dready. Jo. No ty kaco. Teď jsem ale vypadl. Tak pojď se zlopítám, můžu zvracet to ráčí. Ráčilo. A když se uráčilo, tak ještě to pořád. Ráčilo, ty vole. Ty vole, vy to máte v rodině normálně. Už ten váš obličej svádí k tomu, abyste byli vždycky hrozně moc vydaví. Čau. Hola. Buona ziva. Co říká? To je slušnej. Dobrý den, vole. To je slušnej postman, tyjo. To jo, no. Kdo? Ten pán. Yes. Teď jsme přijeli za panem Fousmanem. To vypadá, že za chvíli umře. Jáňa vypadá, že za chvíli umře. Hodíme ho do vody, on zase obživne. Ale Jáňa vypadá, že za chvíli umře. Ne. Koukejte na něj. Jáňa vypadá, že je na porko. A ty se drž, vole. Tak se drž, vole. Počkej. Já ho musím vrátit, vole. Nepočkej, a ty se drž, vole. Jsi s ním bojoval zrovna. Tam ty chytný se, ty vole. Jestli jsem chytal něco. Tam ty chytný se, ty vole. Chytám se. No přesně. Jo, pána si neví, koho si přizal sebou, ty vole, na valí, ty vole. Teď na devětáky. Tady chybí Cavallo, super! ještě opičku jsme měli vzít, no. Cazzo! Co tam je přesně ta dovolená?